Na těch našich toulkách karpatských se nemůžeme vyhnout ani těm mnohým nádherným památkám, které tady jsou, a to jsou sakrální stavby, čili kostely, a hlavně se zaměřujeme na ty řecko-katolické nebo pravoslavné cerkve, tak to tady pojmenovávají. Ale jak plynul čas a jak ti Lemkové byli vyhnáni, a samozřejmě ta řecko-katolická bohoslužba musela ustoupit, tak se tady rozšířila samozřejmě římskokatolická. Tak se jenom podívejte, jak to tady hezky vypadá. Tady je římskokatolický kostel. Zajímavé je, že je tady vyvěšená vlajka, tak nevím, jestli to je k mistrovství světa ve fotbale, anebo z jiných důvodů. Ale já jsem chtěl jenom naznačit ten kontrast. To je římskokatolický kostel a tady v pozadí je ta nádherná cerkev řecko-katolická. Je v hrozném stavu, takhle z dálky to není vidět, ale tam na místě jsem pořídil pár fotografií. A tady máte krásně na dokreslení, jak to vypadá s Božím slovem a církví v Polsku. Ta řecko-katolická je údajně v rekonstrukci, ale už poměrně dlouho údajně. No a tady je kostel římskokatolický, fara, rovněž vlajka. No, je to prostě zajímavé. My těch kostelů navštívíme víc, těch cerkví. Římskokatolické ponecháme na jindy, zvláště ty moderní. A zaměříme se na ty krásné dřevěné kostelíky, kterých je tady v Karpatech obrovské množství. A co ještě zajímavé, včera jsem se dozvěděl od místního majitele právě tamtoho tábořiště, kde jsme byli v Krempné. Tady je docela populární sázet lípy. On tam na tom tábořišti taky posadil několik lipek, možná, že si na fotografii všimli, pokud je dám do toho videa. A tady podívejte, kolik jich je v řadě. Jsou poměrně mladé. A tam vzadu vykukuje mezi těmi věžemi už lípa podstatně větší. Že by to byla nějaká spojitost s Lemky, musíme zjistit. Tak jsme u první zastávky. A to je cerkev v Kotani. Původně pravoslavná. A zase lípa, podívejte. Tady všude, u každého stavení, u každé památky jsou lípy. A zrovna kvetou a jsou navštěvovaný hojně hmyzem. No zase tady visí vlajka. Zkusíme tam vejít. Nádherné dveře staré, vchod, který už známe. Ta cerkev je původně ze 17. století a dneska už patří církvi katolické. Je obehnána tím nádherným valašským
putujeme se střížkou. Tady je původní hřbitov určitě. To je nádhera. Taková prostota. Zeleň, dřevo, kámen. Nic není třeba, žádný světilka, neony a barevné kýčovité věci kolem. Jak to u mnohých kostelů, bohužel, a kapliček je u nás třeba. Tady je původní hřbitov Lemkovský. No, moc toho tady po těch Lemcích nezůstalo. Budeme se tam podívat samozřejmě. Podívejte na tu nádheru. Všecko ze dřeva. Tady je něco jako zakristie zřejmě. No jo, tady se odkládají liturgické součásti oděvu. Nádhera. Většina těch křížů, těch pomníků, a prakticky všechny, co já říkám, většina, psaná azbukou. 1860. Svajemu, může vy a tak dále. Třeba to někdo z vás rozluští. Není to rusky, je to ukrajinsky, anebo spíš rusínsky. Tam zrovna přilétá jestřáb. A tady vidíte tu obrovskou lípu, jednu tady za tou věží a druhou před kostelem. Zvědavě si to bude na tom filmu slyšet. Nádhera, že jo? Jdeme dál. Tak a jsme u dalšího krásného kostela, cerkve. Je to kostel, jak čtu na tabuli, svatého Michaela Archanděla. A je to ve Šviontkové Malé. Zase jsou tady obrovské lípy. Kolem té krásné dřevěné zítky a zase nádherná architektura dřevěná. A tam na horizontu původní hřbitov.
Zřejmě byl i tady, ale ty pomníky pak byly stavěny tam a prováděny pohřby, a jak vidím, tak zatím asi pořád je funkční ten hřbitov. Podívejte na tu jednoduchost a krásu. Tady je vzrostlý buk, nádherné staré lípy. Trošku to tady neúplně dobře doplňuje ten reflektor na tom betonovém sloupu. Tady je druhý. No ale i tak je to nádhera. Když se tady projíždíte, protože putujeme od kostela k kostelu samozřejmě autem, tak zjišťujete, že tady je boží klid všude. Já už jsem o tom mluvil před 2 lety v tom videu. To bylo pro mě všechno takový objev. Tahle krajina. Tady je pár statkářů, co mají kravky a věnují se prostě zemědělství. Tady není žádný průmysl, maximálně nějaké milíře na dřevěné uhly a podobně. Šventková Malá. Odtud jedeme do Šventkové Velké. Jsou tady různé vzkazy. Nádhera. Tak v té Šventkové Velké jsme právě teď. A je tady taková zvláštní cerkev. Oni Lemkové se rádi podívali do hezkých krojů barevných a stejně to přenášeli na některé stavby, své domy. A tady vidíme, že i na cerkev. A ona je mladší, ona není nějak stará. A pro nás bude vždycky taková stavba zvláštní a netradiční. U nás něco takového v podstatě není. Nemluvím o Slovensku samozřejmě. A to zdá se, že tam je dokonce otevřeno. Tak se zkusíme podívat. A tady to vypadá na rekonstrukci. Tak zkusíme dovnitř. A jo, lavice jsou venku. Dzień dobry. Czy tu jakaś rekonstrukcja jest, tak, cerkwi? No, konserwacja powiedzmy. Konserwacja. Może mi pan powiedzieć, z którego roku to jest? Znaczy to jest, to są, znaczy cerkiew jest z XVIII wieku, ale te polikromie są XIX-wieczne. A, rozumiem. A jak długo to potrwa, ta konserwacja? Do września. Czyli całe lato. Całe lato. Pan tu spędza. No ja i jeszcze ekipa cała, która zaraz wyjdzie. A mogę zapytać, z
którego miasta państwo jest? My jesteśmy dwie pracownie tutaj, jedna z Krakowa, druga z Przemyśla. Świetnie. Ja jestem Czechem, wie pan, ja tu wędruję po przede wszystkim cmentarzach Duszana Jurkowicza. No i No, tak, piękne są. no, wczoraj znalazłem takie dwa, są w lesie, jedynka i dwójka, zupełnie nie No ja tutaj, stracone, zagubione. no ale w tej chwili to już jest dużo lepiej. Ja te cmentarze tutaj chodziłem po nich jeszcze w latach 80. To wtedy zupełnie była rzecz no, mało rozpoznana. Znaczy był taki jeden przewodnik Frodymy wydawany w takim studenckim wydawnictwie małym, gdzie były no, opisy wręcz jak dojść do tych cmentarzy, jak je znaleźć, ilość kroków od cerkwi w lewo, w prawo i tak dalej. Były kompletnie zarośnięte w większości. Teraz już są uporządkowane i tak dalej. Nie, naprawdę pięknie i polska strona właśnie jej się należy szacunek za to, bo u nas w ogóle przy tym Duszan Jurkowicz jest Słowakiem, jakby w Czechosłowacji działał i ta jego pamięć jakby tam zanika, o tych cmentarzach nikt nie wiedział. Ja tu byłem 2 lata temu, to tak dla mnie to wszystko były nowości. Nie, tam zmierzam, ja tu jestem jeszcze prawie 2 tygodnie, więc coś już oglądałem. Kręcę taki film, nie wiem czy to panu przeszkadza, ale dla mnie to jest jakby dokument i no jest to dla mnie absolutna, nie że tyle frajda, bo przepiękna przyroda, nie i to wszystko. No. Ale odkrycie przede wszystkim. Takže jsme se dozvěděli od pana konservatora, což je člověk, který se stará o památky tady a vlastně dává do pořádku ty polychromie, to jsou ta vyobrazení svatých na stěnách dřevěných, ale nevím, jestli jste rozuměli z té naší konverzace, tak jsme se bavili taky o Dušanu Jurkovičovi, o těch hřbitovech vojenských. Zvláštní věc. Pán mi potvrdil to, co jsem říkal už v některých videích. Ta zásluha polské strany o to, že jsou obnoveny ty hřbitovy, je nezměrná. Jsou jména, která připomenu potom v takovém souvislejším videu nad knížkama, nad literaturou o tom, která vlastně vytáhla ty hřbitovy ze zapomnění a doslova je vykopali ze země, z vegetace a obnovili obrovskou většinu z nich. Dušan Jurkovič, slovenský a vlastně i československý umělec par excellence, byl zachraňován v podstatě Poláky. A památka těch padlých byla zachraňována Poláky. Účastnili se na tom i samozřejmě nějakými příspěvky finančními česká vláda, rakouská, německá, ruská, ale ta největší zásluha patří místním polským spolkům. Pán je z univerzity v Krakově a říkal, že tady ještě jedna ekipa s ním pracuje, že tady není sám a že tady bude do září obnovovat tuto cerkev. Takže tolik o lidové architektuře. Nemůžeme natáčet všechno, protože těch kostelů je tady opravdu hodně, ale nabídneme vám fotografie. A jestli opravdu chcete zažít krásné prázdniny dobrodružství, přijďte do Nízkých Beskyd, do Karpat Lemků. Já vím, já to opakuju mnohokrát, ale